extrémní lag, jo. Takže zdravím vás u dalšího videa. Dneska to bude Forest, ale ne ledajaký. Máme tu trošku pár Kelvinů a dneska si postavíme barák na vodě. Takže jeden bude kácet. I don't know. Vykácej 20 metrů. Vykácíme to tady, hele, ty počkej, ty nikam nechoď. Ty mu hned půjdeš pomoc. OK, a budeme dělat speedrun Crash Sons of the Forest. OK, ty už kácej, tak jim ještě pošlem třeba další dva. Ty, pojď za mnou. Co to je, proč kácej na sobě? Ty, pojď taky za mnou. A ty, tak ty, pojď taky za mnou, jo, na ostatní seru, ať si tady dělají, co chtějí. Dva jdou za mnou, ne, tři jdou za mnou. OK, nazdar. A uděláme město Kelvinů, tady na tom bazénku. A vy? Vezmi. Zůstaň postav. Získej klády a zde polož. Můžu s tebou mluvit, prosím. Ne, tak ne. K tobě to dám. Klády a zde polož. Jau. Zde polož. Ježíš, těch klád. Jste jí dřív pozabíjej, než něco tady postavíme. A. Chceš pomoct? No. Jste tady užívej, no. Ty tady, běž pracovat. Ne? Ty ani neumíš číst? Ti nemůžu dát to? Co na mě šaháš? Co mě hladíš? Už mám pocit, že je tu nějak malo Kelvinů. Tady bude ležet tři Kelviny tady pod tím bez tak. OK, dobře, nice. No, ukazuje na mě, ty vole. Cestou můžem čmajznout nějaký dobrůdky. OK, a já potřebuju tudy. OK, tak že jdeme zpátky. Tady je shooter, přeskočíme. Tady hlína, taky přeskočíme, to asi obejdeme. A jdeme dopředu. Pokud stamina... Já bych šel ještě zpátky jednou. Jelikož... Potřebuji napít. Tak se napijem. Stamina je velmi good. Radši bych ji vypnul, ale... To by bylo moc cheatování. Tak, jsme přesně tam, kam jsem potřeboval. Rozhodně jsem omylem nespadnul a nezabil jsem. Vidíme si léky, sežerám jedno balení. A napijem se ještě jednou. Dámy a pánové. No a já bych šel zpátky nahoru. Tady něco na mě vlítlo. A koukám, že jsme nahoře. Já to vemu asi jinudy než přes vodu. Kam jsou kovbojové tady i. OK. A šel bych nahoru. Jenže je musel nějak nechce. Nazdar. Nazdar, nazdar. Já stejně, ale asi půjdu. No. Kelvin to pochází, aby mě šel naštívit. To je hodný Kelvin, ale že by mě zvednul, to ne. Aspoň tady vidíme, že jeden z 30 Kelvinů mě má rád. Takže aspoň někdo. Když mi to je úplně zbytečný, ale to je jedno. Ale tamhle už běží. Takže jdeme. Tady je kláda. Teda. Není to kláda, ale dejme tomu. Vypadá to skoro jako kláda, ale je to kámen, nebo hlína, ale to nevadí, no.
Já jsem zase vyčerpal a tady by byl tak pěkný house, ale ne. Ne, nevím, prostě voda. Je jedno, kde na vodě. Tady je to taky pěkný. Hlavně je to postavit, ne, jak to nebo, no, to je jedno. Já bych šel, chápete? Já nevím, nevím, kde je to ten vůni, ale já běžím. Tady je další balván a tady už jsou vykácený. No na to, že tady byl les a teďkon tu les není, tak... No, Kelvini už tady pracují. A zároveň těch pár umírají. Ale to není naše starost. A klady tady nejsou. Nevadí. Stane se někdy. Sice nejsem úplně rád, že se to stalo. Teď zabijem ho tady. Oni už kácejí tam nahoře. No, tak jsem se před chvílí vrátil, šel jsem se najíst. A jak kdyby mě přemístili úplně na jiný místo, tady je to úplně vykácený. OK, jsem zpátky. Právě tady opíkáme s Kelvinami. Začal jsem tady stavět plot, ale to nechám asi na potom, protože absolutně nejde dělat v tom sněhu. A tohle je zatím, jak jsme pokročili. Počkáme na Davida. Jo. 10. Začnu na 20. Ne. Tak schválně. Jsou tu. Pane bože. 100 Kelvinů. 100, ale pič, se laguje. Ach, můj bože. Proč mám tak fixovanou obrazovku? Vždycky schválně granát. Nemáš granát? Já ho asi teď nevytáhnu. Počkej. Zkusím bombu rychle vytvořit. Jo mám. Jo mám. Házím. Oni jsou krásně. Jo, vypínám to už. Počkej. Ale... No, můžeš. Můj rozejde. Jak utíkaj. Jak tady běhají všude. Já už nemám. Co to je tady? Kameny všude. Co to? My se schováme. To kde tvůj bouchlo? Já jsem tady vedle tebe. Námo, extrémní lag je. Jo. Tady. Jo. Ale nebude utíkat. Já nic nemůžu dát. Co je? Jedou dolů. Jo, už se tady spavnul. Ježiš. Pane bože. Ježiš. Ježiš. Nejsou s námi. To jsme jim dali brokovnice a všech.